já mám všechny dekorace takhle rozprostřený, abych vám to ukázala. Můžeme těšit na Velikonoce. Tady jsem Jaro navodila takhle kytičkama, dala z milou šiřík právě. Tánka, budeme barvit vajíčka. Dnešního videa doufám, že se máte hezky. Jsme se před chvíličkou s Lonkem vrátili z nákupu. Byli jsme nakoupit nějaký potřebné věci na Velikonoce, protože ty jsou za pár dní. A víceméně takový ty běžné věci doma asi jako máme, ale říkala jsem si, že by bylo potřeba doplnit nějaký zásoby, aby jsme už pak nikam nemuseli. Samozřejmě v neděli mě ještě čeká jako pečivo a tak. Ale nakoupili jsme toho docela dost, tak vám to rovnou ukážu. Já jsem tady tak nějak jako vyskládala, abychom si to tak nějak společně prošli. Takhle to tady máme všechno vyskládané a nějak si to v rychlosti projdeme. Samozřejmě vajíčka. Já jsem kupovala klasicky bílý, normálně si beru vajíčka od mamky, ale na to barvení přece jenom ty bílý jsou lepší, takže jsem vzala bílý vajíčka, nějaký práškový barvy, ještě tady zbytky mám z loňska, ale teď to měly ve výprodeji za, ježišmarja, 30 korun, tak jsem vzala tady ty práškový barvy. Zelenou stuhu. Velikonocům samozřejmě patří mazanec, takže jsem koupila, i když říkám si každý rok, že upeču, ale nikdy se k tomu jako nedokopu, takže jsem jeden koupila. Koupila jsem chlebíčkovou veku a to je z pečiva víceméně všechno, protože samozřejmě v neděli půjdu ještě pro rohlíky, pro bagetky a tak. Tady jsem kupovala těstoviny, Leonek se totiž poručil nějakou omáčku s kolínkama, takže jsem koupila dvě kolínka. Tady ty zvlněné šunkofleky jsem vzala. Pak jsem vzala tady ty zvlněné fleky, klasický nudle do polívky, dvě... Cože? Zvlněný? No to jsou ty fleky. Vzala jsem pak dvakrát sladkou papriku, protože budu dělat kuře na paprice. Pak se přesouváme k zelenině. Vzali jsme vlastně dva pytlíky brambor, protože mám v plánu dělat kaši a bramboračku. Takže jsem vzala dva pytlíky brambor, jeden pórek, římský salát. Mám tady česnek, cibuli, papriky. A tady máme banány, protože budu dělat krkový dort, takže banány. Tady máme pár sladkostí, mám tady bílý delisy, lískooříškový delisy, dvoje kinder vajíčka, protože Leonek má v plánu si vyrobit z preclíků hnízdo a dát do toho ty kinder vajíčka, takže jsme koupili kinder vajíčka. Koupila jsem takhle dva zajíčky Viktorce i Leovi na Velikonoce. Pak jsem koupila tady tu limitovanou edici krtkova dortu. Hrozně se mi líbila, jak je zelená, takže na to samozřejmě mám i ty banány. Takže jsem si říkala, že to bude moc hezký, že uděláme takhle zelený krtkův dort, dáme na to vajíčka čokoládový, který ještě máme. Takže si myslím, že to na Velikonoce bude moc super. Tak tady jsem vzala jeden malinový čaj, jedny esíčka. Leo chtěl namazanec nutelu, takže jsme koupili nutelu a ještě jsem vzala tady ten džem střešní. Teď už jsme v takový ty chlazený sekci, měli v Tesku za 9 korun tady ty poháry, nám je vždycky kupovala babička. Honzik je má moc rád tady ty čokoládový a dětem je sem tam taky jako koupím. A tím, že je měli fakt za 9 korun, normálně stojí asi 20, tak jsem vzala takhle 10. Vzala jsem klasický jogobele, vždycky beru po dvou. Tady to fejkový monte jsem kupovala v Lidlu. Pak tady mám dvakrát tady tu velkou smetanu ke šlehání, jednu na vaření. Samozřejmě na chlebíčky nesmí chybět majonéza, mám tady i křen, protože budu dělat babičinu křenovou pomazánku na chlebíčky. Okurky. Tady to balení těch birelů, mám 4 mlíka. Tady 4 Coca-Coly, 2 džusy jablíčkový, 1 mangovej na zkoušku, 1 olej pomazánkový na
jednohubky, to vždycky pak do toho jenom přidám česnek a je to výborný. Tady tu pikantní pomazánku, tady mám strouhaný ajdam, ten mám na šunkofleky, který budu dělat, a k tomu tady právě mám uzený placko, takže uzenou plac. Na to kuře na paprice jsem koupila kuřecí zadní čtvrtky, na řízky prsa, pak tady mám také dvě balení korbáčků, junior, prosím pěkně, ano, vím, že tohle není úplně jako věc, kterou si kupujete běžně, já to kupuju třeba dvakrát do roka, protože právě na tu babičinu křenovou pomazánku, my jinou prostě neděláme, je výborná, ji zbožňuju a prostě tam tady ten junior patří, takže se velice omlouvám, ano, nejíme to běžně, ale takhle na ty chlebíčky, když prostě, já nevím, děláme na Velikonoce nebo na Vánoce, tak toho prostě zkusnem. Řecí prsní šunka a mám ráda v Lidlu tady ten šunkovej salám 90% a ten jsem koupila právě na chlebičky. No a to je asi všechno. Ještě mě teda samozřejmě čeká nákup pečiva potom, ale jinak takový ty klasické věci už doma máme, takže tady to bylo fakt jenom na ty jednohubky, chlebíčky a na to jídlo, takže teď to musíme uklidit a my za chviličku vyrážíme pro Viktorku. Tak za chviličku budeme vyrážet a samozřejmě nás ještě čeká velikonoční výzdoba, já ji furt ještě nemám. A samozřejmě budu to vytahovat jenom na pár dní, ale když už tak už a samozřejmě vám to ukážu. Ahoj, já vás vítám z dalšího dne a tady z toho část budeme věnovat výzdobě, budeme zdobit, mám tady nějaký dekorace, nevím, jestli je jich málo, nevím, jestli je jich hodně. V té době, kdy jsem zdobila i okna, že jsem vyrábila normálně z barevného papíru jakoby trávu a králíčky a tak, letos na to úplně, ne, jakože není čas, ale jelikož je to za pár dní, tak už mi to přijde zbytečný, ale viděla jsem na Pinterestu takovou jako inspiraci, jestli si pamatujete, jak jsme malovali okna na Vánoce, tak na ten způsob de facto jakoby Velikonoce, že tam nakreslíte zajíčky takovýma těma bílýma křídovýma fixama, tak to bych asi chtěla udělat. Jinak tady jenom tak rozprostřeme zajíčky, slepičky a tak. Tak já mám všechny dekorace takhle rozprostřený, abych vám to ukázala. Samozřejmě je tady plno zajíčků, jsou tady keramický, je tady tady ten textilní, nebo jak to nazvat? Jsou tady tyhle ty dřevěný, je tady plno vajíček na závěs, mám tady takový ty, že jsou jako plastový, pak jsou tady ty, ty jsou takový polystyrenový, ty jsou spíš dovnitř, mám tady barevný, mám tady takový přírodní, pak tady mám klasický vajíčka, tohle to jsou vyfouknutý křepelčí, jsou tady i vajíčka, které malovali třeba děti. Mám tady i jejich výtvory, které tak jako různě zapíchám do kytiček. Mám tady dva vyrobený takovýhle věnce. Zase tady, to je snad ze školky, já už nevím koho, ale to je snad poslední, co mi přežil, jinak se mi všechny rozbily. Koupený barvičky, stuha, že jo, to jsem ukazovala v nákupu. Mám tady i velikonoční fotku Leonka, kterou chci dát do nějakého rámečku. Fotili se ve škole. Máme teda jenom fotku takhle Leonka, protože Vicky se fotit nechtěla. Původně bylo v plánu, že se budou fotit takhle spolu. No, akorát nám Leo vyprávěl příběh, že takhle jak ho držel, tak on se najednou králíček rozhodl, že uteče, vyskočil a že ho měli po škole, tak to je takový story tady za tou fotkou. Mám tady teda různý keramický zajíčky, tady nějaká maminka, tady je zlatý, tady je tady ten velký, ten to jsem ukazovala, tady máme i slepičku. Takhle s vajíčkama, tady ten zajíček, ten se mi hrozně líbí, ale na jednu stranu mi přijde hrozně strašidelné, já nevím proč. Tady ten košík jsem kupovala v Sincai, to mi dala tip vlastně Nikča a Fruity Mami, tak jsem si říkala, že až si pak koledníci přijdou pro vajíčko, že to bude moc hezký. Takže to mám, mám tady tady tu slepičku, v tom jsem kupovala nějakou kitku loni, předloni v Lidlu. A říkala jsem si, nebo nechala jsem si to pochopitelně, akorát jsem zapomněla do toho koupit kytku, takže to ještě musím nějakou pořídit. Tady mám zase další zapichovátka, tady to dám na dveře, to je vlastně taky věnec. Jeden mám už na vratech, ten vám když tak ukážu potom, až půjdeme ven. Tady mám umělý kytky, samozřejmě umělý zlatý déšť, tady ten je takovej
levnější, ten je myslím z Pepka a tady ten jsem kupovala v Sinsight, ten je takovej hezčí a vypadá víc jako realisticky. A pak tady mám tady ty jakože tulipány umělý, tak to taky nějak naaranžujem a pak tady mám taky ty klasický umělý květiny. Tady je pak takhle košík, ten jsem kupovala, ježiš, kde jsem to kupovala, tady. Takovýhle košík s tou trávou, nebo já nevím, jak to nazvat. Tady mám další, tady potom ještě je další, taková to travička, to mám ráda právě na ty vajíčka, že potom to vypadá prostě moc hezky. Tady tu dozičku jsem kupovala kdysi v Pepku, tam jsem si říkala, že nasypu lízátka, že koledníci budou dostávat nejenom vajíčka, ale i lízátka. Boom. A zase tu mám samozřejmě další vajíčka na zavěšení. No a jako poslední tady mám tady z toho dřevěného zajíčka, ten je taky z tedy. Už se můžeme těšit na Velikonoce. Ještě bych teda do vázy ráda pořídila nějaký tulipány. My jsme byli nakoupit vlastně v Tesku a měli tam jenom takový jako nic moc hezký. Takže stejně v neděli ještě pojedu pro pečivo a tak. Takže jsem si řekla, že koupím v neděli. Zatím to jenom naaranžuju, tak aby se nějak jako neřeklo, aby to prostě do té doby vypadalo hezky a pak toho doděláme, protože samozřejmě budeme ještě v neděli pít beránka, budeme barvit vajíčka, takže ještě to pak bude úplně trošičku jako jinak, ale takový ten základ si prostě spolu uděláme. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden. Shows if I'm honest, you're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow. You in my arms won't let go. The world around could pass us by. A thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm
driving down the road that I grew up on once again. It's when I pass your door, the memories come back again. Pictures of us flooding back just like a wave. Makes me wonder what happened, what you're up to today. Remember when we stole your mother's car. Já už mám doma víceméně hotovo. Já, jak jsem říkala, za pár dní jsou Velikonoce, já to nechci zbytečně přehánět, abych to pak zase den po Velikonocích nemusela všechno uklízet. Ale půjdeme teď ještě ven. Já vám ukážu ten věnec, co mám na vratech. Ten jsem kupovala v Lucu. A ještě roztahám pár vajíček a pár dekorací venku, aby to vypadalo hezky venku. No a tady doma to tak nějak podle mě stačí. Tady jsem Jaro navodila takhle kytičkama. Dala jsem si sem kytičky. A tady na dvoře dáme... Opa. A tady dám jenom tady ten malinký věneček z Pekka, myslím. Mám ho pár let už. Začíná pršet. A ještě sem dám takhle zajíčka. To by šlo. Ale pořád nevím, kam tady s tím strašidelným, já nevím. Možná vám přijde jako roztomilej, ale mně přijde jako takovej, já nevím. Nevím, když tak dám sem, tady místo toho pejska. Tady mě radši poslouchá. A nebo možná hodím ven, že bych ho dala na vrata, jakoby na sloupek. To by bylo asi taky moc hezký. Tak a tady to je ten krásný věnec, o kterém jsem mluvila. Stál asi 250 korun možná. Byl ve výprodeji. No a tady mám takhle jarní kytičky, tady jsem tak jako ikonicky píchla, tady ten malinkatej pomihot. To se mi tak jako líbí už, asi bych sem nějak extra nic nedávala, ale tady jsem myslela, že dám něco barevného a možná tady zavěsím vajíčka. Tady mám ještě nějaký ty zbytky, takže jsem určitě zapíchám tady ty věci. No, nejsem s tím úplně happy, ale necháme to. No, a tady z toho fešáka. Jdeme sem. Ještě jsem tam takhle přidala konvalinku pod květník. No, tak tady jsem něco pověsila, tamhle jsem něco pověsila a koukala jsem, jak mi tady krásně pokvete šeřík. Miluju šeřík právě. A tady jsme vlastně vysadili takový ten fialovej, před barákem máme bílej. Miluju. No a jelikož už bohužel nemám víc času na to dekorování, tak na ty okna se vyprdnu. Ale to dělat nebudu, anebo to třeba dokreslím zítra, nebo tak. Protože my potřebujeme jít z Vicky zase na fotbal. Takže jsem aspoň ráda, že jsem vám stihla tohle. Mějte se moc krásně, užijte si Velikonoce a... Můžete se těšit na velikonoční vlog. Ahoj. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers.